Pro literární pohotovost jsem si vybrala knihu Hodiny z olova od spisovatelky Radky Denemarkové. Knihu jsem si vybrala především z toho důvodu, že se děj odehrává v Číně, tedy zemi, která se stala pro mnohé symbolem této koronavirové krize, ať už s ohledem na původ viru samotného, nebo s ohledem na obchod s rouškami a respirátory, které jsme dnes nuceni nosit. Denemarková nám zprostředkovává vhled do tamní společnosti, do života místních disidentů, do společnosti pod drobnohledem čínského totalitního režimu a zároveň na pozadí příběhů jednotlivých postav kritizuje i vyprázněnost západní kultury, naší západní kultury, jakoby jedinou hodnotou nebo jistotou zbýval konzum, který nás právě vhání do otevřené náruče čínského výrobního trhu. Zde by se dalo s autorkou polemizovat, protože právě současná krize ukázala, že jsme ochotni slevit ze svého pohodlí, že v obtížných podmínkách jsme solidární. Nicméně román přináší důležité informace o našem vztahu s Čínou, který je vlastně pro tuto situaci tak příznačný. A přestože Hodiny z olova nepřináší návod, jak tuto situaci řešit, tak přináší možnost ji pochopit a uvědomit si, což může mít pro naše budoucí životy zásadní význam. Tváře v čajovně jsou šťastné, jich se hovory u stolu se dvěma muži netýkají a týkat nebudou. Tváře v čajovně vědí, co se děje. Jsou šťastné, země harmonicky skvétá, nikdo už nemá hlad, mrakodrapy rostou do nebe, hlavy padají nahoře, to znamená, že spravedlnost dostihne v zemi ty nejvyšší mandariny, i když drží vždycky pospolu. Noví politici upevňují moc a sahají po vyzkoušených prostředcích stalinismu 30. i 50. let. Nechají odstranit konkurenty na nejvyšších místech, ministry i úředníky, s poukazem na jejich korupci a morální zkaženost. Zmizet může ze dne na den kdokoliv. V krásných provinciích jsou krásné pracovní a převýchovné tábory. Carská politika, kterou tak zdokonalil Josif Vysarionovič Stalin, znamená ovládnout svět. K ideologii přesvědčené o své historické misi patří pragmatismus. Stalinismus je státní terorismus a komunistická elita předem počítá s vysokými kvótami mrtvých. Je to o síle, ne že ne. Totalita nespoliká úplně všechny radosti, ale spoliká přirozený řád věcí. To je vzkaz bílých rýžových zrnek.